Zdravím toho slušovat a v této videu jsem vyzval Citrona na hodně speciální 1v1, protože to není klasický 1v1, za první to bylo na mineru. A za druhý, jediná povolená zbraň byl raketomet, což je vlastně kůž, do který můžete nabíjet rakety. Takže to bylo hodně speciální, zároveň jsme dali takový dvě kola, kde v prvním kole jsme mohli lítat s elitrama a v druhém kole jsme byli prostě na blízko s armorem. A zároveň v tom souboji byla příprava jakákoliv povolená, takže jsem se docela dost připravil na ten souboj a napadlo mi několik strategií, které by fakt mohly pomoct. Byly tam třeba povolení například lektvary a takovýhle věc. A pokud vás zajímá, co mě napadlo a co jsem tam udělal, abych se pokusil vyhrát, tak se určitě nezapomeňte dokoukat až do konce videa. A už jde si video. To je tak OK, tak 3, 2, 1. OK, jdeme na to. Tak vzlítáme. No já už asi začínám střílet, bych to tak viděl. To můžeš, já tě ještě ani nevidím. Já koukám, tady seš. A tady se vznáším. Já tě pořád nevidím nikde, já tě pořád nevidím. Já jsem tady nad našima věcma s těma elektrama. Já jsem myslel, že tady budeš už ty věže. Jo, tak to já tam letím na tebe. No já tady čekám na ty to obkružu, kde seš. Počkej. To je Spitfire normálně. Tak, dobrý, nahoru, elitry. Ty elitry to dělají neskutečně nebezpečný. Deseš. To teda, protože můžeš i nabourat, že jo? No, prostě, ale ty chvilku to podříš špatně a už lítáš s elitrou. Tak tohle to je hodně nešikovný. Není šance, počkej, letím na tebe. Normálně, Spitfire. Tady bych musel Ale hitnul jsem ti možná? Jo, hitnul, já tebe taky. A to jsem, ty jsi mi nehitnul. Ty logo, neměl jsem napito teďka. No normálně, hele, funguje to, fakt že jo, jako dobrý. Jo, tak pojď. Teď to je jedno. Tak počkejte, já si tady tak takticky, jestli nejde Galactus po mně, tak si tady takhle na chvilku přistanu, tak. No já tady hned jsem jako. Rychle pryč zase, protože já jsem se musel doregenerovat. Ty jsi použil ty rakety na lítání. Já jsem asi nejspíš vzletěl těma raketama, hele. Takže jsem se zabral sám. Když nebudu pokračovat, tak bych chtěl říct, že tento video sponzorovaný Boostroidem. Pokud nejdete Boostroid, tak Boostroid je online cloud gaming platforma, která vám umožňuje hrát hry v prohlížeči. Co je na tom nejvíc cool, nebo co mi na tom nejvíc přijde cool, je to, že pokud máte fakt špatný počítač, tak můžete rozjet hry, které byste normálně na počítači nerozdělili. Důvod, proč tomu tak je, je to, že tady ta hra, co třeba teď vidíte, což je Zaklínač trojka, což je docela složitá hra, tak není spuštěna na můj počítač, je to vlastně spuštěný na Boostroid serverech. A důvod, proč to takhle krásně jde, je, že Boostroid vlastně streamuje obraz té hry na můj počítač, takže vlastně to nevyžaduje žádný složitý věc. Jediný, co stačí, je mít Boostroid a můžete to takhle krásně hrát. Zároveň to, co je na tom cool, je to, že nemusí mít vůbec Zaklínače někde stažený. Jo. Třeba tady ta hra, nevím, kolik má gigabajtů, ale by to docela velký. A jsem člověk, který nemá úplně nejčistější disk, takže by se mi to pravděpodobně nikam nevešlo. A pokud to takhle je, tak právě si to můžu zahrát, nebo třeba i vyzkoušet si jakoukoliv hru takhle v prohlížeči. OK. By the way, tady to není přednatočený, doslova teď mezi tím, co čím tak hraju. Takže pokud chcete vidět víc, tak si klikněte do popisku a můžete si taky takhle zahrát jakoukoliv hru chcete. A užijte si zbytek videa. Takže 1-0. Asi bych řekl, že máš jako 1-0. Já myslím, že to bylo docela dobrý. A nečekal jsem to upřímně, že se jako zabiju vlastní raketou, ale fakt já jsem to střelil před sebe, no. Ty jsi vzal Notch Apple? Ne, Notch Apple ne, jenom Gold Apple. Jo, já jsem viděl, že to tam blíštilo. Tak jsem chvilku myslel, že to je Notch Apple. Ne, teď jsem přišel o ty svoje potion efekty, takže jestli mi k něčemu byly, tak teď už nejsou. Tak si vem další, ne, teď jich tam máš hromadu. No jako rozhodně, ještě jich tady pár je. No já jsem asi připravený už jít na mílíčko. Co ty? Ještě, já bych se ještě prolít, ještě dáme jenom chvíli. Ty bys se chtěl prolítnout, jo? Tak ti to nestačilo. Ještě trošku, jo? Tak já střílem, jo? Střílem, pojď. Střílej, neboj se, vůbec se toho neboj. Zatím vůbec nebojím. Mě sejmi, když mě trefíš, protože zatím jediný, kdo tady někoho sejmul, tak jsem já. Sice sebe. No, ale bylo to 1v1, takže když umřel, tak jsem vlastně já ten, co to vyhrál. Wow, no ale zase já jsem dal kill, když to vezmeš. To ale takhle to nefunguje, to je jako když dáš vlastňáka ve fotbale, taky neřekneš. Jo, dal jsem gól. No, popravdě, já už jsem jednou dal vlastňáka a tohle přesně jsem na to řekl. Takže nikdo se moc nezasmál, ale... Můžeme se trefit, když lítáme naproti sobě, jakoby. Když jako letíme naproti sobě. No já jsem teď hitnutá sebe, nebo ty jsi mi hitnul? Něco mi hitlo. Já. To byl ty nebo já. Ty jo, máš pravdu, akorát když lítáme proti sobě, jinak vlastně není šance. No jinak to je fakt, to bychom museli vypočítat jako jak daleko to doletí a jak daleko to dostřelí a potom to nějak trefit, ale to je fakt skoro nereálný. Tak, poslední pokus, dal bych ještě třeba dvě rakety a potom bych zkusil přistát asi. Ty logo, tak teď ale jak jsi na mě nalít, tak úplně jsem to viděl, jak mě trefíš, ale ne, dobrý. Tak aj, ne. Okay, tak asi nic, nevyšlo úplně. Přistávám a zdrhám, aspoň teda kousek. Já si vyspím aspoň teda, protože zase tady jsou zombíci. Jo. Ok, tak jdeme si přejít do té hlavní fáze, na kterou se docela těším, protože teď už to bude na ostro. Jo, přesně, já si beru česky. Dohodli jsme se, že budeme hrát bez helmy, protože ono to dávalo úplně neskutečně malý damage, když jsme měli kompletní zbroj, i přesto, že nemáme blast protection. To jsme se domluvili, že si taky nebudeme dávat, jinak by ani nebyla šance se zabít, teda jedině sami, jinak ne. Klidně si to odstartuj a jdeme teda do druhého kola, zatím vyhrává.
Opravím ty kuše. On to tam ještě popravuje, já to tady mám úplně rozbitý. No dobře, tak jo. Tak jsem si přibavil, přidal do vybavení i ty raketky, že jo? To je ironie, že většinu věcí, to jsem si jako připravoval, tak jsem si nakoupil u tebe. Jo, no tak to zas děkuju, to je hezký. Ok, tak jsi ready, já jsem připravený, tak když tak 3, 2, já už jsem ready, takže jdeme do sebe. Tak, dobře. Jaký má, ok, už mě hitlu, to se mi nelíbí. Jsem tě hitnul teďka, jo, dokonce, ty vogo, jo, já si hodím tady ty raketky, které nepotřebuju. Tak. Jo, tamhle vzadu je, hele, sledujte ho, já to teda asi nedostřelím ani, ale ono to naštěstí vybuchuje ve vzduchu, což dává fakt jako pěkný damage. Já jsem viděl video. A pojď do toho! Jo, co to děláš? Jak to děláš? Ty jsi vyskočil do vzduchu a máš slow falling. Jo. Na mě. Jo, ty jsi vzal ten, on si vzal trojzubec. To byl ten můj plán, zajímám, jak to dopadne. No, ty takhle, ne všude je tady voda, ale máš docela dobrý prostředí na to. To jako uznávám, že teda máš. Ty bys měl dělat jump boost tomu, ale ten nemám. Já jsem ho měl, akorát jsem neměl bych umírat, když chci používat svůj jump boost, že jo. Trefuju se občas vůbec. Jo, trefuješ, já se musím healovat. Dobrý je, že máme rozlišený barevně raket. Takže je fakt vidět, kdo koho trefil, jak. Hezky. Otázka je, jestli to k něčemu bude. Kolik máš ještě životu? Nebo nemusíš říkat? Já mám full hapka. Já teda taky teďka, ale asi... O, to je creeper. To fakt creeper? Mě skoro zabil. Nezabil, ale dal mi půlku srdíčka, ale z nějakého důvodu. Já se trošku stáhnu a já tady budu trošičku nad tím jezerem. Jo, takhle on na to, no tak to pozor. Ne, ale to je chytrá taktika, to je dobrý, protože využíváš všechno, co je povolený. Jediný, co jsme zakázali, tak byly vlastně elitry a ten blast protection, takže dobrá práce. Co tam chodí do těch shellcrew? Co to je? No co? To jsou moje shellcrew. Tak, to by se ti líbilo, počkej. No už dostáváš teď, co? No, ale já se naštěstí docela dobře healuju, takže je to dobrý. Tak, dobrý. Jak tam kempí, ne, na mých věcech? Je to taky moc nefunguje podle plánu. Tobě to nefunguje? No zkoušel jsem, počkej, já ti teď dobře hituju zrovna, to je hezký. Já využívám kopec, jestli mi to vyjde. Jo takhle, on má totiž enderperly. Up. Hezky. Musel jsem použít totem, tady to bylo docela dost, tady to bylo blbý. No, musel jsem použít totem. Já jsem totiž neměl jak utíct a ty bys mě hitnul, jakoby bych snědl jabko, takže... No to určitě jo, no, to jak by se... Já jsem neměl slow falling, takže jsem se skoro zabil. Musím říct, že tohle mě hodně baví, ale vem si, kolik to prostě stálo gunpowderu a všeho. No to stojí strašně moc gunpowderu, já jsem to měl připravený už předtím, hromadu jich. Jediný štěstí je, že mám farmu na creepery, jinak jako těch 8 stacků gunpowderu nebo kolik by i mě chybělo. No to netrefím. To děláš dobře tohle. Je došel jeden stack rakety, jo? Dokonce, já už jsem taky dobíjel, neboj se, asi střílím taky zběsile. Tak, tady jsme v pohodě, hlavně nesmíme spadnout dolů. To by mohlo být blbý docela. Díky, co ubírám? Ubíráš, určitě. Já jako v podstatě nemám jako plný hápka většinu času. Tak, ale je blbý dobře. Je, že mě za chvilku něco dojde, co tady používám a budu muset přejít na levnější variantu, takže na to se netěším. Ale s tím trojzubcem to jako zahrál dobře. Ale já se bojím, že bych se zabil bez toho slow fallingu. No to by se člověk zabil, no. A ty máš vlastně taky trojzubek, co? A nemůžeš ho používat. No, můžu ho používat velice omezeně z toho důvodu, že by mě to mohlo zabít. Si dáš pozor, kam padáš, no. Právě. A teď bych tě mohl sundat, ne? A nebo ne? To je taky silný, tyjo. Ten instant heal, tyjo. To je strašně silný. Je, právě že je lepší než regenerace, tenhle ten instant health. No, to bych věřil, no. Akorát musíš ho mít dost. No, ty už ho tolik nemůžeš mít, co? Ty to akorát použil. Já ti to řeknu zcela upřímně, já nemám už asi nic moc, takže jestli jako seš na tom líp, tak jsi nabral plný inventář a asi to vyhraješ, tyjo. Já jsem z regenerací spolíhal hlavně na ty jabka. Jasný. Ale to zase není jako instantní, no. Musím počkat, než to zregeneruje a než se toto. Okay. Teď už tě musím sundat, pojď. Jak po mně střílí, počkejte, zakopec. Já už tam nemůžu doběhnout, ale nemám keblík z vodu, abych se tam, aha, zase se tam do... Tak jsem vyhrál. No ale fakt to dal teďka pěkně, já kdybych měl třeba vteřinu, tak bych se doregeneroval a myslím, že bych ještě i zdrhnul, ale ty jsi to trefil úplně. Jo. Jak jsi tam otevíral, tak jsem měl úplně přesnou střelu a tak jsem tě trefil. Jo. Hele, tohle bylo dost dobrý. Mě mrzí, že jsem si nevzal ten totem, protože jak vidíte, tak já jsem je u sebe normálně měl, takže teoreticky jsme je jako mohli použít, ale na druhou stranu stane se, že člověk snechá prostě jinde myšku, takže co se dá dělat. A byl to myslím dost dobrý souboj a já bych řekl, že byl docela i rovnej ten souboj. Jo, docela to bylo fajn.
docela, to bylo fajn. Každý měl nějaký vlastní strategie, který prostě používal a fungovalo to, takže si myslím, že docela nice. No, měl jsem ještě v plánu, že bych nějak mohl používat Chorus Freed a nějaký tě zmást, ale ono to teleportuje jenom fakt kousíček, takže to nemá žádný velký vliv, takže bych mě stejně trefil. Já jsem to i viděl fakt, jak to používáš a říkal jsem si, jestli to není Ender Perla, že to je jako odvážný, protože to ti bere životy, ale to byl Chorus Freed, no tak jasně. Okay, chybí mi asi 100 odběratelů, do 20 na 1000 odběratelů, takže bych byl strašně rád, kdybychom to dneska hýli, takže nám čekněte, jestli máte odběr u mě. Každopádně to všechno se to vydá, doufám, že se to líbilo. S Citronem pravděpodobně dáme ještě další duel, tentokrát u něj doma, takže určitě se můžete těšit a já se s vámi loučím a ahoj.